Já jsem vždycky měl rád jistý akrobacie, jo, trošku jakože tanec a prostě jako nějaký takový jako tai chi nebo dokonce i baletácký prostě takový pohyby. Ale začal jsem právě zjišťovat, že když se začnu takhle hýbat jako v 3D prostoru a dostávám se jako do různých takových jako poloh, do kterých se normálně jako člověk nedostane, jo. Zjistil jsem, že najednou, právě když jsem tohle začal praktikovat, tak se mi začaly konečně uvolňovat trapézy. Jo, a dlouhodobě, že to nebylo jen dočasný. Tohle to jsou expandery v principě toho, že tady u těch expanderů oni jednak zatěžují, ale zároveň vytváří vlastně jaký protitah při protahování. Jo. Vytahuju, ale mám tady zároveň jaký protitlak díky tomu expanderu. Distribuju rovnoměrně napětí po celém těle. Jo. Tohle je kinetické protahování, které je efektivní, je bezpečné a kombinuje nejenom protahování, ale zároveň i posilování stability organismu. Jo. Vyměním, jdu do hlubokého výpadu, kontrarotace až sem a vytažení. Jo, a jdu hop,